Přidej! A takhle se pomalu točí normálně. Ale jen tak, viď, to by bylo dobrý efekt. To teda. A zevnitř magneťák, vole, s obrovským reptákem a ten hůbkov z toho vrtulníku. To zabrzdíme radši, ne? Co? Protože zrychlíme. No to je koukáme na to. To je bahno! Bahno jede. Čau bahno. Dobrý.